No tak my jsme se hlavně přijeli pro 3 body, nebo chtěli jsme získat 3 body, aby jsme trošku odskočili. Zhodnocení, já si myslím, že asi vítězství zaslouženě pro nás, i když druhý poločas nebyl úplně podle našich představ. Chtěli jsme trošku ten výsledek víc podržet ten balón a ten výsledek ještě navýšit, což se nám nepovedlo, ale myslím si, že zaslouženě se odvážíme 3 body tady od sebe. Dnešního utkání jsme hodně zklamaní, protože jsme hráli první zápas doma, tak jsme chtěli určitě vyhrát a v takovéhle sestavě už připravujeme tým dohromady, co se nám podařilo dát dokupy, tak jsme si říkali, že lepší sestavu asi mít teď nemáme, co tady je, ale ta hra se nám nedaří podle představ a děláme chyby. Bohužel děláme chyby v 10. minutě sami špatnou rozhrou, následně z toho vlastní gól, takže to nás hrozně sráží. Ten mančaft není na to ještě, aby ten zápas otočil a ještě se nám dneska nedařilo tak, jak jsme si představovali, takže dneska zklamání pro nás. Já jsem strašně rád, že jsme do Chalupic přijeli odhodlaný udělat 3 body. Po tom, co jsme minulý víkend zvládli 0-0 s Královicema a řekli jsme si jasně v kabině, že kádr se nám stabilizoval, jsme silnější, než jsme byli a jasně jsme si 3 body odvezli na Zličín. Je vidět, že se hrálo o záchranu a já si myslím, že vyhrál lepší mančat, že prostě ta deka na nás byla větší. Jakmile se nedaří ten začátek, cítějí ten tlak, viděli, že jsme spadli na poslední místo, takže ta nervozita tam u kluků je. Je to hodně mladý tým, takže je to složitější. Tady jsme hráli vlastně o víc než o 3 body, že jo? Protože jsme potřebovali ty Chalupice dostat trošku pod nás ještě, co se nám podařilo. Takže i s hrou v prvním poločase jsem spokojený, ten druhý, jak jsem říkal, to už bylo horší, ale teďko i v té zimní přípravě, tak představujeme, ukazujeme, že umíme hrát fotbal a věřím tomu, že půjdeme furt vejš nahoru. Potřebujeme, aby by nás bylo 11 bojovníků, 11 hráčů, který nechají srdce a všechno na hřišti a zatím to není prostě podle představ, zatím to tak není. Tak přebor je každý rok vyrovnaná soutěž, vidíme to, prostě týmy jsou jeden rok nahoře, druhý rok jsou dole a bude to určitě těžká dlouhá cesta, ale já věřím, že pár dobrýma výkonama se dostaneme vejš a už to bude stejnou stoupat. Budování mužstva s takovýmhle handicapem, který je po podzimu a vůbec, vlastně, tak to bude hodně těžký. Ale já si myslím, že i kdyby se sestoupilo, čímž to samozřejmě nezdávám, ale i kdyby se sestoupilo, tak se nic neděje. Vlastně. To mužstvo, pokud by zůstalo pak nějakým způsobem pospolu, tak by se na něm dalo stavět. Je to zdravý, ale bohužel ten handicap je obrovský. Že? Tím, že se hraje o tu záchranu určitě. Ty první zápasy na těch těžkých terénech asi budou ne úplně fotbalový, ale ukázal nám, co se týká našeho mužstva, tak ukázal, že hrát umíme fotbal a že nepatříme určitě tam, kde jsme byli po podzimu. Nás čekají ještě těžký zápasy, ale zase vždycky ten druhý poločas, když už trochu ta nervozita z těch kluků spadne, tak je vidět, že to hrát jde a že to umí. Jenom to prostě potřebujeme začít hrát od první minuty a aby se nám taky trošku dařilo, přišlo to štěstíčko, tak já doufám, že ty další zápasy budou lepší a lepší. My se budeme hlavně zaměřovat na sebe a věřím tomu, že podle toho, jaký kádr máme, tak věřím tomu, že budeme postupovat furt nahoru a s tou záchranou po nějakým 7., 8. kole odehraném teďko na jaře už nebudeme mít problém. Ale tak já jsem Chalupičák a vždycky jsem Chalupičák byl. Myslel jsem si, že už strávím ten fotbalový důchod někde jinde, ale tak jsem se nechal ještě oživit. A říkám, asi moji 2 synové největší roli a pak trošku přispět něčím. Aleš je vlastně tady dlouholetý hráč, taky srdcář, tahoun týmu, takže není mu jedno, jak to tady vypadá nebo v jakém stavu je tým, takže se vrátil, oslovili jsme ho a on s tím souhlasil, takže jsme rádi s tím jeho přístupem. Je to vlastně osobnost do kabiny.